Velké překvapení možná z nějakého pohledu se odehrálo v utkání Pardubic s Mladou Boleslaví. Můžeme se podívat alespoň na jeden z těch segmentů, protože tam bylo hodně na co se koukat. Tohle je ta vedoucí branka Pardubic, která padla už v 8. minutě. No a pokračovala ten suverénní výstup pardubických, protože v 10. minutě to rázem bylo 2-0 a musím říct, že to asi pro mnohé bylo překvapení, protože v minutě 18. pak přišla další branka. Potom, co se trefil, chytil a bylo to už 3-0 pro Pardubice. Co se stalo s Mladou Boleslaví, Petře? Šokující výsledek, 18. minuta 3-0. První gól, trošku jako štěstíčko, propadne to tam, no tak stalo, no tak prostě podle mě tři po sobě navazující situace, kde uděláš prostě individuální chybu. Karel Jarolím musel určitě zestárnout o 10 let, jakože už vypadá, že je starý. Každopádně, pardon Karle, to jsem se samozřejmě nechtěl úplně dotknout, ale mě trénoval, tak taky mě trošku štval, že furt chtěla být zhubnu, ale každopádně... Enormně teda, jo, zubnu, ale každopádně tři po sobě individuální chyby, takže to se prostě ve špilu stane, ale když jsem si to poprvé po půlhodině pustil, že to je 3-0, říkám, tak to je neskutečný. Na druhou stranu Pardubice si to trošičku i zasloužili, sice teďka neměli úplně dobrý výsledky, ale nehrajou taky úplně špatný fotbal, ať jsou vzadu. A pro Teplice, samozřejmě pro Karvinou, už je to zase důsledek toho, že ty ostatní, kteří se přibližují, Jablonec i vyhrál, že jo, který samozřejmě s ním by extra nikdo nepočítal, já vím, že ty to neslyšíš rád, tak prostě Boleslav tři individuální chyby, no, tak to je. Ty jsi zmiňoval, že 0-1, což byl ten případ Slovácka Viktorie Plzeň, že to je ten zápas pro otočení. Asi v 18. minutě 0-3 to není ten zápas, i když Boleslav dotahovala, nakonec to skončilo 2-3. No, tak určitě, když to je takhle hodně do poločasu, tak to zase není ten můj příklad, ale samozřejmě bylo vidět i druhou půli, že tam zase už to malinko se ukazovalo, že by tam mohla i ta remíza dojít. Jo. Samozřejmě 0-3 je těžký otočit. Boleslav, myslím, dělala, co mohla. Povedlo se jí, myslím, maximum. Jo. Ale, takže já jsem spíš mluvil o tom hodně častém gólu. Ale 3-0 bylo jako celkem jasně a brzo rozhodnuto, si myslím já. Podle toho, co jsem vnímal, já jsem to pozoroval a ohromně mi to překvapilo. Podle mě se trošku strachovali, pak už ne. Oni taky jako by vlastně teď neměli dobrý výsledky, tak jako urvat tři body zvenčí Pardubice, myslím, tak potom dostaneš jeden, dostaneš druhý. No, to se o tom bavím, že tě může to... i nakopnout to, že ty Teplice prostě vyhrajou, jako, že třeba jako samozřejmě, nebo můžou vyhrát, že, najednou, že to hrajete ve stejný čas a najednou prostě musíš. Já vím, že kolikrát někdo hrál v sobotu, tak a my už jsme věděli, že už zase tam padáme. Se hrálo v neděli, nemyslím jako ke konci, ale že je to i nakopné, jo, že prostě ti dole prostě vyhrajou, takže prostě to už taky bylo potřeba pro Pardubice, že vyhráli. No. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.